Dobrý, ahoj, já jsem Marian Schubert, představovačka byla včera, tak ušetřím trošku čas. Pro kontext tady té prezentace, posledních x let jsem hardcore backend developer, každopádně za tu historii, kterou co programuju, tak jsem dělal různé věci, samozřejmě jsem se dostal k nějakým websitám v Perlu, PHP, Pythonu a tak dále v Clojure. Dělal jsem, myslím, přes rok vyloženě SPAčko, single page aplikaci v Reactu nad Clojurem a tak dále. A dnes vám, bych vám chtěl říct o několika knihovnách pro JavaScript nebo pro HTML, které mi v poslední době dělají radost a oddalují mou potřebu switchnout projekt na React. Takže pokud jste backend developeri a ten svět frontendu vám úplně nevoní, tak doufám, že vám ukážu nějaké věci, které by vám mohly pomoct. Bude to o HTMX, chvilka o web komponentách a pak taková třešnička na dortu HyperScript. HTMX, co to je? HTMX je lipka, která odstraňuje nějaké limitace HTML. Takhle se používá, není to nic, co byste museli buildit, prostě prdnete to do stránky, hotovo a máte to aktivní. Což za mě super, nechci build věci. Co to odstraňuje, nebo jaké limitace, myslím, jde o to, že v HTML můžeme odpálit HTTP request jen pomocí několika málo tagů, link, form. Je to vždycky na trigger uživatele, klikne někde, submitne form, můžeme vytriggerovat jen get a post. A ta asi nejhorší věc je, že se reloadne celá stránka. To samozřejmě jako úplně není dobré UX, pro uživatele v aktuální době, umíme to dělat líp. Před mnoha lety v Internet Exploreru přibylo APIčko, XML HTTP request, které umožňovalo z JavaScriptu odpovat HTTP requesty, je tam XML, ale umělo to vlastně zpracovat jakoukoliv odpověď, myslím už v té době. A jen tady to APIčko společně s JavaScriptem tady ty limitace všechny odstranilo. Jo, najednou jsme mohli dělat requesty na server, mohli jsme zpracovat ty data, ty odpovědi, updateovat stav na serveru. Když jsme něco dostali, tak jsme mohli updatenout část té stránky pomocí JavaScriptu. A najednou tady ta jedna věc vlastně změnila celý jako development frontendový jako forever. Najednou mohli začít vznikat aplikace jako Gmail, kde prostě člověk očekává, že když má nějakou inbox, a takže se updateuje, že když chci vyrobit nový mail, tak nemusím prostě jít na novou stránku, tam něco submitnout a tak dále. Nad tady tím vzniklo pak různé layery nebo nové APIčka, které byly lepší a lepší. Fetch, různé lipky, axiosy, až skončili jsme někde u GraphQL, kdo ví, kde to bude mít ještě konec. A vznikla spousta knihoven, které uměly dělat ty requesty, třeba jQuery, tam prostě tečka Ajax, spousta z vás podle mě to použila. A snažili jsme se na základě ty odpovědi, většinou to byl JSON, updatenout ten stav té stránky, tady prostě zreflektovat ten stav na tom serveru, co nám to odpovědělo, aby jsme dostali tu stránku do toho stavu. Přineslo to hodně komplexity za mě a spousta lidí má stejný názor. Prostě JavaScript nebyl v té době jako dost dobré, vznikly různé Kofi skripty, to jsme skončili s TypeScriptem, různé frameworky, build tooly, mění se to každý měsíc, týden, člověk přepisuje, já nevím, z callbacků na promisy, async awaity, zpátky a tak dále, používáme různé build tooly. Přibyla maintenance, najednou prostě řešíme, ta stránka udělá 100 requestů, nedobře, performance a tak dále. Tak. Teď bych teda se vrátil zpátky tomu HTMX. Ten autor HTMX zkusil zamyslet nad tím, jak by svět vypadal tak v době, nebo v případě, že by ty requesty umělo dělat samotné HTML, jo, aby jsme nemuseli používat JavaScript. Jak by to vypadalo jinak, byla by ta komplexita menší a dokázali bychom doručit podobný user experience. Takže tady je příklad toho, jak se HTMX používá. Představte si stránku, na které máte button. Kdyby tam byl button a nebyly by tam tady ty atributy, bylo by tam button click me, na něj kliknete, nic to nedělá, prostě ten button nemá funkci, pokud není třeba ve formu.
Když má člověk to HTMX ve stránce includele, tak najednou tam může takhle přidat atributy a tady to možná jako naparsujete i aniž byste znali tu lipku. Tady to říká, že to vyrobí post request na URL clicked. Ten trigger, kdy se stane ten request, je, když se zmáčkne, udělá elementa clicked na tady ten element. A tady to už začíná být trošku zajímavější. Ten Ajax target říká, že ta odpověď, která přijde ze serveru, tak se, a ta odpověď, to je klíčové, ta odpověď je HTML, není to JSON, nic takového, tak se veme, ten HTML to veme a prdne to do toho tagu, který jsme takhle označili. A pak je tam Ajax Web, který říká, co se má stát, jestli to má nahradit, ta response, celý ten tag, vnitřek, a jsou tam ještě různé další možnosti. Ukážeme si dál. Takže najednou jsme schopni odpalovat HTTP requesty, nahrazovat části stránek, nemusíme reloadovat celou stránku, jsme schopni reagovat na různé eventy, jak si ukážeme v dalších slidech. A svět je možná lepší. Tady je to nějak zvizualizované trošku detailněji pro toho, nebo zeptám se, ten předchozí slide, chápete, co se tím myslí, nebo tady to je trošku detailnější. Klikám, dělá se post request, ten vrátí tady ten snippet HTML, nic víc. A ten se pak replacene ten element s tím IDčkem MyDiv. Jako žádný magic. Magic je to, co s tím člověk udělal, stejně jako kdybych vám před, já nevím, v tom roce 2001 ukázal apičko XML HTTP request, tak si řeknete, OK, so what? Takže je to dost podobné s tím HTMX. Tady je třeba příklad, a teď ukážu několik málo příkladů z naší API, kde to já používám a kde mi to udělalo nějakou radost. Třeba tady, představte si, že máte dashboard, nějakou stránku, kde je spousta nějakých grafiků, které jsou třeba per den, takže jako nejsou úplně dynamické, ale je tam jeden div, v kterém jsou poslední eventy v tom systému, které se staly, které jsou nějakým způsobem zajímavé. A to chci mít up to date, jo? To nechci, když se podívám na tu stránku, tak chci, aby se to měnilo, nebo když se tam altabnu, tak chci vidět nový content. To zaručím třeba tady takovýmhle kusem HTML, kde řeknu, hele, tady ten divíček bude dělat get na recent events, bude to dělat každých 5 vteřin, replacene vnitřek tady toho divu, na kterém jsou ty atributy. Jo, a v tom divu můžu už rovnou na ten první render vyrenderovat ten content, třeba ty eventy, a za 5 vteřin se tady ten div zeptá serveru, máš něco nového a replacene ten content. Najednou se mi updateuje prostě live ty recent eventy. Můžu to ještě vylepšit, můžu tam dát takovou tu podmínku, nevím, kdo se tady ukazuje, tam napravo, každopádně vpravo dole, můžu ještě říct nějakou JavaScriptovou podmínku, kdy se to má provést a třeba tady je, jen když to má ten frame focus, nebo ten dokument aktuální, takže se mi nerefreshuje někde v nějakém tabu, který nevidím. Lazy load, další věc, kterou jsme využili, nebo na vylepšení stránky, zase nějaký dashboard, který jsme schopni na backendu vyrenderovat za 15 milisekund, ale je tam jedno číslo, které někde trvá třeba vteřinu. Jo? Tak teď nechcem, aby každý load té stránky trval vteřinu, chcem, aby to bylo těch 15 milisekund. To jedno konkrétní číslo vrpneme takovýmhle divem, řekneme, hele, ty se loadneš, až když se loadne celá ta stránka a v ten moment to HTMX udělá request pro tady ten jeden divíček, dotáhne ten content, replacene to. Když to je v cache někde, tak to okamžitě to člověk ani nevidí. Když to nehytneme tu cache a je to ta vteřina, tak prostě chvilku tam je spinner někde v nějakém čísle a pak se to doloaduje, nakešuje a všichni jsou happy. Takže vždycky víme, že ta stránka bude trvat 15 milisekund, ať to je nakešované nebo ne. Pak je tady příklad, kde vlastně nemusíme měnit vlastně nic na serveru, což jako je vlastnost toho HTMX docela dobrá, že jde vlastně takhle vylepšovat už stávající apky. Řekněme, že máme zase dashboard, který má vpravo nahoře search přes celou aplikaci, tam něco napíšeme, máme takovýhle nějaký input. Když dáme enter, v běžné aplikaci tady to načte novou stránku a tam dole vám to zobrazí search resulty, a la Google, řekněme. Když použijeme HTMX, tady vidíme, že jsme obohatili ten input o to, že dělá get na admin search, na eventu paste, takže když tam pastenu něco,
tak to udělá fetch na ten search, replace mi ten main content a selectne to z té odpovědi ten main content. Takže vlastně já se fetchne to úplně stejnou stránku, jako kdybych udělal reload, ale z této víme ten content a plásne mi to tam. Najednou mám prostě dynamický search. Dokonce tam vpravo dole můžu to obohatit o to, že tam bude na key up changed a mám takový ten aktivní search, že píšu do toho searche něco, ono to dělá requesty na pozadí, replaceuje mi to ten content na té stránce a mám hodně dynamický search. Tak tady jsou nějaké další příklady, ještě bych tady rychle skočil, čas došel. Proč HTMX? Umožní mi to dělat interaktivní UIs bez té komplexity toho frontend světa, ale React a tak dále. Můžu vylepšovat stavící apky úplně v pohodě. Můžu si vybrat, kde chci začít, tady tu nějakou blbost jako vylepším a je to lepší hned. Můžu to začít používat opravdu, dám tam do toho HTML, to HTMX. Jsou to minuty, vás dělí od toho, abyste to mohli začít používat. A tady ještě nějaká case tady, nějaký tým měl frontend v Django, a teď tady půjdu trošku blíž, abych to viděl. Frontend v Django a řekli si, že to zkusí přepsat do HTMX. A tady jsou vlastně výhody, které s tím získali. Jo, stalo je to třeba 2 měsíce jako práce, ale zredukovali codebase o 67%, spousta dependencií jako z 255 dropy na 9 javascriptových, build time ze 40 vteřin na 5 vteřin, takový ten first time to interactive jo, o 60% down z 2 až 6 na 1 až 2 a tak dále. A hlavně třeba dopad na klienta, paměťová náročnost a samozřejmě jako výpočetní jako na tom klientovi. Oni tam renderovali spoustu jako dat, tady to asi nevidíte. Je to prostě nějaká admin site, kde je spousta nějakých dokumentů, které si můžou různě tagovat, filtrovat aktivně, lajkovat, editovat a tak dále. Takže je to už apka, kterou by si člověk řekl, hele, na to potřebuji React. A oni si řekli, že ne. Tak. That's it. Nebo mám tam ještě něco dalšího, ale čas vypršel a končím.